Takže zdar lidi, vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme mapu Středočesko, pojedeme linku 755 z Neveklova do Benešova a máme tady Iveco Crossway LENP v barvách ČSAD Střední Čechy nebo taky v nových barvách tady Pražské integrované dopravy. Tento skin se mi hodně líbí, je dostupný na Marvyho stránkách, takže vám dám zase odkaz do popisku videa. Tak jo, už to nebudu dále zdržovat a můžeme jít na to. Ještě si teda v rychlosti prohlídneme tady ten skin, takže můžete vidět, nebo tady ten repaint, můžete vidět, že je fakt pěkně udělaný. Má udělaný i vnitřek, to znamená, aspoň vidím tady sedačky, nějaký nálepky a tak dále, takže na dveřích tady můžeme vidět různé piktogramy. Takže fakt se mi hodně ten skin líbí a myslím si, že se semka na tuhle mapku úplně perfektně hodí. A takže to by bylo o skinu všechno a můžeme jít na jízdu. Tak, my máme cca za minutku odjezd, takže můžeme si nastartovat autobus. Tak, protože máme dneska trošku šero, je takový zataženo, tak rožneme si i uvnitř světla a rozsvítíme si hlavní světla. Tady si ještě zapneme pás. A máme docela zimu venku, takže nám tady zapnu topení. Nastavil jsem to na nějakých 21 stupňů, takže nám to automaticky bude vyhřívat autobus. Tak, ještě si musíme nastavit linku, takže linka je 755.00 a kurz je 18. Tak, Benešov terminál, měli bychom to mít nastavený správně i na panelech, tak je to tak. Takže můžeme pomalu najet na zastávku, ještě takhle hezky zařadím. Takže najedu tady k označníku. Dobrý den. Dobrý. Pěkná zima, tady ale zima jak v lednici. No asi tady mám, no mám tady 9 stupňů, takže ona trošku zima tady je, ale ono se nám to vytopí. Tak, my už máme teda odjezd, ještě ohlásím zastávku. Neveklov. Příští zastávka Neveklov, Chvojínek, rozcestí. Zastávka na znamení. Hlášení, jak slyšíte, tak tady funguje, takže úplně parádní. Já doufám, že to já jdu dobře. Já si budu muset nastavit bohužel dneska navigaci, protože na tom Středočesku se ještě vůbec nevyznám, ale mělo by to být správně, že jsem tady odbočil dobře doprava, aspoň doufám. Tak, manuální hlášení mám zaplý, protože to automatický je tady docela dost otravný v tom crossvayu. Tak, můžeme vyrážet. Jinak automatický hlášení, kdybyste nevěděli někdo, tak se zapíná tady tím Ačkem, tady na tom nastavovacím panelu právě. A dá se tam přepínat mezi automatickým a mezi manuálním hlášením právě. Tak, tady máme nepříjemný retardéry. Chcete nás snad zjednout? Ten řidič by snad neměl řídit ani kozí střežení. Jasně no. Tak to je super, díky moc. Jinak máme tady i kamerku na zadní dveře, to si ukážeme, jak bude někdo vystupovat. Což to je taky jako fajn funkce tady tohohle addonu. Tady tenhle addon si myslím, že už všichni znáte, několikrát jsem tady ten crossway po faceliftu měl v videích. A je to vlastně oficiální addon na Steamu dostupný, takže nevím, stojí nějakých 15 euro, něco kolem 15 euro. A jak zakoupení, no teda, takže není to žádnej free addon. Nebo nějaká free modifikace. Mapu Středočesko můžete sehnat na Discordu. Takže tu samozřejmě budete mít taky, ten odkaz budete mít v popisku videa. Neveklov, Chvojínek, rozcestí. Zastávka na znamení. Příští zastávka Neveklov. Neštětice, rozcestí, zastávka na znamení. Zdravíčko, pane šofér.
Jinak nevím, jestli je to problém jenom u mě, ale asi ne, protože jsem to zkoušel na víc počítačích, ale nějak mi blbnou stránky českého OMSIfora. Vždycky, když kliknu na nějaký tam, nevím, na nějakou kategorii, tak mě to přehodí třeba úplně do jiné kategorie. Takže nějak ty stránky jsou rozbitý a už je to delší dobu. Takže já doufám, že se to někdy v budoucnu spraví, protože je to teďka vlastně jediná možnost, jak sehnat ještě nějaký český mapky a tak dále, no, takže... Nebeklop, neštětice, rozcestí. Tak, nikdo? Zastávka na znamení. Příští zastávka Nebeklop, rozcestí Černíkovice. Zastávka na znamení. To je dobrý, máme tady všechny zastávky na znamení, takže docela pohoda. Je to asi jenom 16-minutová linka tady tohle, jo, takže je to relativně rychlý. Tak tady opatrně, jestli tady někdo nevyskočí z toho křoví, ale vypadá to, že ne. Nebeklop, rozcestí Černíkovice, zastávka na znamení. Příští zastávka Nebeklop, Přibyšice. Tak, tady je omezená rychlost na 70, ale rozvalíme to na těch 70. Tak, už nám bude chtít někdo vystupovat, takže... Nebo už nám bude někdo vystupovat. Takže si ukážeme tu kamerku. Ta je fakt dobrá teda. To jako musím pochválit. Nebeklop. Přibyšice, příští zastávka Václavice, Vatěkov, pod Chlumem. Zastávka na znamení. Tak, otevřeme dveře. Mám ještě 15 vteřinek do odjezdu. Tady můžete si vlevo všimnout té kamery a jakmile zavřu dveře, tak se kamera automaticky takhle hezky vypne. Máme teda za náma docela dost velkou kolonu. Už můžeme valit. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Trošku mě vadí teda ta automatická převodovka, protože ta je za mě strašně zpřevodovaná. Ona je jenom 4-stupňová, co tak pozoruju. A je teda katastrofální. Hlavně to řazení mezi jedničkou a dvojkou. Ta jednička je strašně, nebo ta dvojka je vlastně strašně dlouhá, takže úplně katastrofálně zpřevodovaný. A NPčko si myslím, že není v manuálu. Aspoň tady ne v tom peku, nevím jak je to prostě, nevím jak je to v reálu, ale tady v tom peku není žádný NPčko v manuálu, takže předpokládám, že i právě v reálu taky nebude NPčko v manuální převod, nebo v manuální verzi. Jak tohle je klasický Středočesko, líbí se mě tady prostě ta příroda, jo, celkově, že tady člověk fakt jde takhle mezi lesy. Jako hodně pěkná mapka, no. Trošku je teď divný, že tady máme ty zasněžený keře a nějaký stromky, ale a zbytek je vlastně nezasněžený, takže je to takový zvláštní, ale to je prostě zimní počasí takhle nastavený a nic s tím jako udělat asi nejde, no. Ale myslím si, že se to dá přežít úplně v pohodě. Václavice, Vatěkov, pod Chlumem. Tak, zastávka, ale nikdo nechce vystupovat, tak paráda. Příští zastávka Václavice, Vatěkov. Takže příští zastávka Václavice Vatěkoch. Vatěchov? Vatěchov. Ale celkově je tady ta příroda hrozně až možná moc, to je taky pravda, že je tady moc taková hustá. Jo, ta vegetace. Ale chápu, že je to možná udělaný i proto, aby
se ta mapka nemusela udělat do nějaké dály, jo, aby nešlo vidět prostě nějak daleko. Proto je to udělané na hodně cestách, tak jako strašně hustě ta vegetace. To se mě možná, to je pravda, že to se mě maličko nelíbí. Nemuselo by to být úplně všude. Jo, teď tady jde krásně vidět do stran a je to jako pěkný. Tak jedeme, jedeme pořád dobře. No, ono tady asi není ani kde odbočit špatně, že jo. Tak, jsme v obci, takže dodržujeme 50. Na tu čtyřku se to trošku trápí. Václavice, Vatěkov. Příští zastávka Václavice, Vatěkov, rozcestí. Zastávka na znamení. Zdravíčko. Zdravím. Aha, a ještě máme minutku. Takže ještě si tady chvilku postojíme. Škoda, že tady není nějaký zastávkový ostrůvek, no, že bychom uhli aspoň těm autům, ale bohužel takhle to tady prostě je. Ještě se podíváme na ten jízdní řád. Tak, můžeme vidět. My jsme tady Vatěkov a za chvilku bude Vatěkov rozcestí a pak už dojedeme do Benešova. Takže je to fakt jako rychlá linka, ale za mě jako pěkná, člověk si tak projede celkově uprostřed nějakého tady lesíku, jo, tady nějaký vesničky navštíví. A pak samozřejmě ta konečná je v tom Benešově, což ten Benešov je za mě úplně úžasný, jo, takže. Ježíš, to je hrozný, tyjo, ta dvojka je fakt strašně táhlá. A navíc to vždycky padne, že jo, to přeřadí na tu dvojku a mám tam 1000 otáček, což to ještě nechytí se to turbo, takže je to hrozně, hrozně líný za začátku vždycky, no. Ou, tady bacha. Tady dáváme přednost, takže si takhle hezky najedu. Aha, zdar, sorry. No, on by to taky teda neměl takhle stříhat tu zastávku, teda tu křižovatku, no, takže nevadí, no, co se dá dělat. Václavice, Vatěkov, rozcestí, zastávka na znamení, příští zastávka Benešov, Konopiště, zastávka na znamení. Tak, někdo nám tady, někdo nám tady nastupoval. No a příští zastávka už leží na území Benešova, pokud se nemýlím, takže bylo to fakt rychlý. No a určitě budu dělat víc videí z těch tady z té mapy, protože to je fakt pěkná, jak jsem říkal. A navíc už se mě to OMSI nějak podařilo zprovoznit, že mě to jede na docela normální FPSka a neseká se to vždycky, když se podívám kolem sebe. Takže jsem rád, že jsem to jako nějak tak spravil. A vím, že u mě na kanále je OMSI jako hodně žádaný, no. Benešov, Konopiště, zastávka na znamení. Příští zastávka Benešov, Konopišťská. Jenom jsem chtěl teda říct, že jsem rád za veškerou podporu, za to, že se vám videa líbí. Ale zároveň mě teda občas mrzí to, že tam někdo napíše, tak jako natáčej víc OMSI 2. Jo, to teďka bylo u posledního videa z Eurotruck Simulatoru 2. Já vím, že to ETSko u mě nemá vůbec ani zdaleka takový zhlídnutí, jak prostě třeba právě OMSI nebo SIMT. Ale mě ty ETSka baví. Jo, a já prostě, když budu chtít natočit něco třeba z ETSka nebo z ATSka, tak si to prostě natočím. Tak bych jen trošku jako poprosil, chápu, že to není třeba u většiny z vás nějaký šálek kávy, jo, že to je prostě, že vás to nezajímá tady to video zrovna z toho Eurotrucku, ale zas najde se pár lidí, který to baví, ty kamiony, takže bych poprosil i tady o tohle, no,
abyste tam takhle nepsali, protože mě to přijde pak zbytečný řešit a mě to akorát nasírá, abych jako pravdu řekl, no. Tak, tady nám černá silnic, to je paráda a... Aha, takže asi se to OMSI zase rozbíjí víc, než jsem myslel. To je paráda teda, no. Že já jsem vůbec něco říkal. Tyjo, ten je tady zaparkovaný, teda dost blbě. Neříkám nic. Tak, v pohodě, ale ten je teda tady dost blbě zaparkovaný. Tyjo, to je hrozný. Jak se nám tady objevujou ty textury, tak to je katastrofa. Tak je to zase rozbitý asi, já nevím, ale jako neseká se to, jo, ale prostě, jestli ty textury jsou moc kvalitní, Benešov, netuším. Benešov, Konopišská, příští zastávka Benešov, terminál. Dobré ráno, sakra, máte mokro na schodech, dobré ráno přeju. To byl zvuk, jakože on uklouznul, tak to je hustý. Tak, to je hustý, to jsem ještě neslyšel snad. V tom dubbingu nikdy. Tak, tady nám po pravé straně bude stát odstavená bardotka. Jo, tady máme nějaký vagón, ale... Aha, tak brejlovec teda, to je brejlovec, já si myslel, že bardotka tady stojí. Tak a příští zastávka je teda Benešov terminál a je to naše konečná zastávka zároveň. No ty jeď, protože se tady oba dva nevymotáme. Tady taky stojí brejlovec. Nevím, jestli tady toho brejlovce, jo. Tady v Nybertu, myslím, že to je Nybert teda. To barevný schéma toho brejlovce, co tady stál. Tak, úplná paráda. Už jenom tady zatočíme doleva. No a jsme tady hezky v Benešově na terminálu a my máme tady zastávku. Tak, můžeme teda vypustit tu divou zvěř. Já se jen podívám, co je tady ta vedlejší zastávka. Aha, tady odpočívá Prahbus, jasně. Tak, počkáme, až nám všichni vystoupí. Můžeme tam zasnout. A pojedeme si stoupnout tady někam doleva. Tady zaparkuju za ten crossway. Takže bude couvačka. Tady z tomhle pohledu v tom zrcátku není vidět vlastně ten bok toho autobusu. Musím přepnout až tady. Takže se hezky teďka můžu takhle orientovat podél té zdi. Tak ještě trošku blíž. No, asi takhle bych to viděl. Já si myslím, že úplně v pohodě. Dám to ještě maličko dopředu. Takhle srovnám. Tak. Neutrál. Zabrzdit. Vypnout světla. Můžeme si rožnout v kabině. Nevím čím. Asi tady tou šestkou. Jo. Tak. Vypnu motor. Tady ještě vypnu teda to topení.
A otevřu si dveře a můžeme jít pomalu na ukončení videa. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video ze Středočeska líbilo. Pokud ano, zanechte like. Pokud chcete takových víc videí, tak to napište do komentářů. A já se s váma loučím a u dalšího videa zase ahoj.